Vítejte na kanále For Speedy Paws. Jak určitě víte, před pár dny jsme si přivezli nové štěňátko a já bych vám chtěla říct, jak probíhal náš první den. Takže přátelé, seznamte se s Alix, aneb Almond Little Miracle of Nature. Je to malá border collie a je prostě skvělá. Pro Alix jsme si jeli asi 2 hodiny autem, takže samozřejmě ta cesta zpátky byla pro ní docela dlouhá. Zvládla to ale perfektně. Měla jsem pro ní připravený vlastně takový koš na prádlo, vystavený různými tečkami, který jsem měla na klíně a seděla jsem na zadní sedačce a měla jsem tam takhle otevřenou tu boudičku od Brexinky. No a malá, protože z ní cítila Brexinku, tak se rozhodla jí prozkoumávat. Čímž pádem prostě zvládla prvních pár minut cesty, ačkoliv to bylo vlastně její první jízda autem. No a pak zjistila, že to vlastně vůbec nic není. Hráli nám tam potichu vánoční koledy, které trošku vlastně přetloukly ten zvuk toho auta a toho, jak prostě se jede po těch našich českých nerovných silnicích. No a za chvilku už se uvelebila a většinu cesty prospala. Moje tipy na první cestu autem se štěňátkem. Počkejte, až bude štěňátko dostatečně unavené a pak ho vemte do auta. Buďte tam, mluvte hlubokým, uklidňujícím, pomalým hlasem a mějte připravené bezpečné, teplé, příjemné místečko. Před cestou pejskovi nedávejte moc napít ani nažrat, ale i tak počítejte s nějakou drobnou nehodou. Jakmile jsme dorazili domů, hnedka na zádveří jsme položili čůrací podložku a Alix se krásně vyčůrala. Je super, když vaše štěňátko umí čůrat na podložku už od chovatele a nemusíte ho to potom učit. Po vyčůrání a pomazlení se s Brexinkou následovalo právě seznámení s Brexinkou. Vše jsem dělala velmi kontrolovaně, protože jsem nevěděla, jak na to Brexinka bude reagovat. Samozřejmě i pro to štěňátko toho bylo spousta nového, právě strávilo 2 hodiny v autě, najednou prostě v úplně cizím prostředí a ještě je tam cizí pes. Takže v klidu, pomaloučku seznamovat tak, aby to bylo pro všechny strany bezpečné a komfortní. Pro malé štěňátko máme připravenou ohrádku a také boudičku. Na klece všeho druhu slyším různé názory, ale za mě je to naprosto skvělá věc, jak udržet štěňátko v bezpečí a pod kontrolou. O tom vám budu ještě určitě povídat v některém z příštích videí, kde vás také seznámím s tím, jak jsem Alix seznamovala s těmito věcmi. Každopádně pro tuto chvíli ta ohrádka posloužila k tomu, aby se holky mohly vzájemně očuchat, aniž by došlo k nějakému neštěstí. Přeci jen pro Brexinku je malá Alix teďkon vetřelcem, který je navíc hodně kouskavý a to nemusí dělat úplně dobrotu. A velikostí i tlamy, i když je prostě hrozně hodná a všechno, je prostě obrovská v porovnání s tím malinkatým štěňátkem, takže bezpečnost je na místě. Malé štěňátko musí hodně často žrát a tak mi bylo jasné, že už bude mít malá velký hlad. Zkusila jsem jí dát mističku, ale strašlivě hltala, což prostě samozřejmě vůbec není zdravý, ačkoliv tohle to není velký pejsek a tudíž tolik nehrozí to roze žaludku, není to úplně prostě dobrý a samozřejmě hnedka dostala škytku a tak. Takže jsme začali s tím, že využijeme ty granulky vlastně na nácvik nějakého chování a povzbudila jsem ji v tom, aby šla do boudičky. Normálně jednoduše jsem ji tam házela ty granulky a ona, protože už vím z videí od chovatelky, že je fakt jako hodně čuchací, tak si tam krásně ty granulky hledala a v tu chvíli samozřejmě je i kouše a je tedy pomalej. Různě se setkávám s tím, že by měl člověk hlavně v prvních dnech zásadně krmit jenom z ruky, aby si pejsek získal k němu vztah. Věřím, že ten pejsek chápe, že ty granulky tam hážu já, protože mě u toho vidí, protože cítí ty moje ruce, protože cítí z těch mých rukou ten pach těch granulek a podobně. A důležitější je pro mě momentálně to, aby byla v pohodě s tím vlézt do té boudičky, protože to potom bude její útočiště. Doporučuji mít doma všechno nachystané na příchod štěňátka, to znamená připravenou podložku, připravenou ohrádku, připravené to prostředí tak, jak bude bezpečné pro štěňátko. Je samozřejmě jenom na vás, jestli pejska rovnou vypustíte po celé domácnosti, nebo jestli to uděláte jako já a budete seznamovat pejska s jednotlivými místnostmi a s jednotlivými prostředími postupně. Důležité ale je pejska nepřesytit novými věmi. Pro mě bylo zásadní, aby se
rychle zžila s tím novým prostředím v té ohrádce, aby byla spokojená v té boudičce, pokud možno. Nijak jsem jí ale nenutila, aby tam byla, měla stále otevřená ta dvířka, jenom jsem jí tam nalákala teda na ty granulky, ale to, že si tam potom lehne a bude tam špinkat, to bylo její rozhodnutí. Jakmile se trochu vyspala, vyndala jsem jí z té ohrádky, aby mohla prozkoumat větší část našeho domu. Trochu jsme si pohráli a pak jsem jí šla představit zahrádku, protože to je důležitá součást našeho bydlení a samozřejmě chci, aby se co nejdřív naučila venčit se venku. Mimochodem, přitahování je skvělý způsob, jak pejska namotivovat na hru s vámi a zároveň jak zajistit, že nekouše něco, co by kousat nemělo, ale že kouše jenom do hračky, kterou vy chcete. Na zahrádce využívám toho, že štěňátka mají přirozeně tendenci se držet kolem nás, zejména když jsou maličkatá, a tím pádem vlastně se může bezpečně seznamovat s celým tím okolím. Taky využívám toho, že Brexule samozřejmě všechny různý povely zná, takže zná i povel pro přivolání, takže když se náhodou malá někde zakoukala, nebo když si všímala Brexinky a chtěla jsem jí přivolat, tak jsem vlastně přivolávala Brexinku a malá běžela taky. Vždycky jsem jí odměnila za to, že se ke mně vrátí. Pak už jsem byla úplně potichu a jediné, co jsem říkala, bylo Alex. Ve chvíli jsem zavolala Alex, samozřejmě se malá na mě otočila a já jsem řekla ano. A nastavila jsem ruku s granulkou, takže ona si běžela pro tu granulku, čímž pádem přišla ke mně. Postupně jsme to vlastně takhle vytunili, že napovel Alex, ona už rovnou běží ke mně a já teprve dávám tu granulku. Alex se teda stalo jednak jejím jménem, ale hlavně taky přivolávacím povelem. Důležité pro mě v tuto chvíli je, aby se Alex navázala na mě a ne na Brexinku. To znamená, aby šla za mnou bez ohledu na to, co bude dělat Brexinka. Jak vidíte, Brexinka má k dispozici míček, což normálně neděláme a dokonce jsem jí ho tady i házela. A to z toho důvodu, aby věděla, že pro ní se nic nemění a zároveň, aby měla v hubě něco, aby nemohla třeba prostě drapnout malou. A zároveň, aby to bylo něco takového, co jí malá nebude se snažit brát, protože to prostě nepůjde jí sebrat. Kdyby měla nějakou větší hračku, tak by to malou mohlo lákat, aby se s ní chtěla přetahovat, což znamená, že by ty jejich čumáčky, které jsou fakt disproporční, tak aby byly hodně blízko a tím pádem by mohlo hrozit nějaké zranění. Nezapomeňte už tady zjišťovat, co je motivací vašeho pejska. Já třeba zjistila, že zatímco pro Brexinku je důležitější při přivolávání hračka, pro malou jsou evidentně důležitější ty granulky. Takže hračka na tu nějak extra nereagovala, úplně velkou radost z ní neměla, dokonce se ani nechtěla přetahovat, ačkoliv se o ní přetahovala předtím doma, ale na granulky reagovala naprosto perfektně. Pokud jste ho ještě neviděli, určitě mrkněte na moje video o odměňování, kde vysvětluji, jak je důležité přijít na to, co je pro vašeho pejska odměnou. Celkově zase platí, buďte připraveni na všechno. Mějte připravené to prostředí, tak aby bylo bezpečné. Pokud máte velkou zahradu hodně členitou, tak si ji určitě nějakým způsobem oploďte, ať máte prostě přehled a ať se pejsek nemůže dostat někam, kde to pro něj bude nebezpečné. Hrajte se s tím, aby pejsek vás následoval a aby z toho něco měl. Tím podpoříte tohleto žádoucí chování. Venku buďte jenom v chvilku. Nezapomínejte na to, že malé štěňátko ještě nemá úplně rozvinutou termoregulaci a zejména v zimních měsících to tady může být docela problém. Zároveň malé štěňátko ještě málo vydrží, takže ho nepřepínejte a mějte tréninkové sešny krátké a pak dejte pejska zase spinkat. A když mluvím o spaní, určitě vás zajímá, jak probíhá první noc. U nás to probíhalo úplně v pohodě. Přesunula jsem ohrádku a klícku k nám vedle postele a dbala jsem na to, aby byla malá dostatečně unavená, aby byla napapaná, aby tam měla samozřejmě podložku a mluvila jsem na ní zase uklidňujícím hlasem. Je super, pokud máte nějakou výbavičku od chovatele a je v ní nějaká oblíbená hračka a třeba napachovaná dečka s pachem maminky. Je dobré mít pro štěňátko nějakou ňuchňací hračku. Nezapomínejte na to, že doteďka žilo ve smečce s jinými štěňátky, se kterými si hráli, tahali se, spali spolu, zahřívali se navzájem a podobně. Takže kromě hračky také je důležitá teplá dečka. Zase štěňátko ještě nemá tu termoregulaci a bylo právě zvyklé zahřívat se o ostatní štěňátka. Držím palce, ať u vás první noc proběhne tak v pohodě jako u nás. Na první noc si připravte nějaké teplé, klidné místečko pro pejska hnedka vedle vás, tak aby pokud se třeba v noci probudí a bude
plakat, protože nemá svoji smečku, tak aby vědělo, že tam má vás, takže abyste třeba mohli dát k němu ruku a podobně. Mějte tam pro něj podložku, mějte tam nějakou ňuchňací hračku, která mu bude symbolizovat to štěňátko, se kterým bylo zvyklé vyrůstat. Pejska před spaním dostatečně unavte, ale zároveň nepřetáhněte. Zejména pokud máte jako já border collie, tak hrozí, že se vám přetočí a pak to teda klidná noc rozhodně nebude. Takže na to opatrně, nepřetáhněte. Je to jako, když máte dítě. Pokud je přetažené, tak už vám prostě nezabere a bude brečet. Všechny maminky a babičky tohleto určitě znáte. No a když naše malá usnula, byl konečně čas podívat se na krásnou výbavičku, kterou jsme dostali od chovatelky. Máme strašně velké štěstí na chovatele a doufám, že vy budete mít také šťastnou ruku ve chvíli, kdy si budete vybírat chovatele svého štěňátka. Samozřejmostí je kupní smlouva a petpas, také granulky, na kterých štěňátko vyrůstalo, napachovaná dečka s pachem maminky a nějaké hračky a další věci, jako třeba mističky, vodítko a obojek, hračky, nějaká sáčky na bobky a podobně. Výbavičkou samozřejmě péče správného chovatele nekončí. Chovatel by měl vždycky mít zájem o to, jak se štěňátku daří, co s ním podnikáte a podobně. Tak tohle byl náš první den a moje tipy, jak první den se štěňátkem zvládnout. Určitě odebírejte náš kanál, pokud vás zajímá, jak se to bude vyvíjet dál, co budeme trénovat, jak naučit pejska čistotnosti, jak ho naučit na vodítko a podobně. Mějte se fajn.